Rád bych představil jak autorku Zdeňku Kulhavou i tu knihu samotnou. Od svých 16 let působila na zámku rodiny Bartoň-Dobenín jako průvodce, později jako pokladní. Ve svých 18 si našla cestu do našeho městského muzea, kde po 4 letech průvodcovství a obsluhy informačního centra začala pořádat archivní sbírku. Byla to právě práce na zámku a v muzeu, která ji přivedla k zájmu o regionální historii, jež se stala její velkou zálibou. Zatím první dílo mladičké autorky a novoměstské patriotky Zdeňky Kulhavé je prvním a unikátním soupisem erbovních památek na území někdejšího novoměstského soudního okresu a vřele ji doporučí nejen zájemcům o heraldiku a historii, ale i všem ostatním obyvatelům našeho města a okolí. Tak ještě jednou dobré odpoledne. Já děkuji panu řediteli, že tak hezky uvedl knížku a mou osobu. Já bych nyní chtěla jenom ve stručnosti poděkovat všem, kteří mi s knížkou pomohli. Chtěla bych poděkovat svým rodičům, kteří mě podporovali a byli mi dobrými radci i vzájemnými kritiky. Také bych chtěla poděkovat přátelům a svému příteli samozřejmě, kteří tu knížku četli opravdu nesčetněkrát a snažili se opravdu najít ty nejzákladnější chyby a vychytat dokonalé detaily. Dále musím poděkovat paní Alici Rašovské, která samozřejmě té knížce pomohla ke světu právě tím, že mě podpořila myšlenkou, že ta knížka má šanci na reprezentativní úspěch. Bohužel ideál nestačí a tak právě musím poděkovat všem, kteří podpořili mou knížku sponzorskými dary. Proto děkuji obcím Novému Městu nad Metují a Provodovšono, panu starostům Hablemu a panu starostovi inženýru Kulkovi. Dále bych chtěla poděkovat panu Josefu Marianu Bartoň-Dobenínovi ze sousedního nádherného zámku, pro ty, kteří jsou zdaleka. Dále firmě Werner, paní Wernerové potravinám, panu inženýru Neumannovi z firmy Bilkom. Dále bych chtěla poděkovat také jazykové škole Engeru, která mě tedy také podpořila. A nyní už stačí poděkovat panu Hlávkovi z firmy VH Print, kteří mi vytiskli plakáty, a panu Prouzovi, a to opravdu veliký dík, a firmě Orlobus. Já bych možná vás nejdřív pozdravil, popřál vám krásné odpoledne a chtěl bych vyjádřit to, že mě udělalo velikou radost, že mě slečna Kulhavá požádala o to, abych knihu pokřtil. Byl bych moc rád, kdyby její patriotismus vydržel i do budoucna a aby byla tou, která obohatí a dál bude rozvíjet kulturní život v Novém Městě. Tomu bych ji popřál to, aby nebyla tato kniha poslední a aby i na půdě muzea dál vyvíjela činnost tak, jakou vyvíjí dosavat. Takže křtím knihu zároveň. Takže připijím na knihu a na to, aby nebyla poslední. Děkuji všem příchozím za takovou hojnou účast v tomto krásném odpolední. Velice vám děkuji, že jste mě dnes přišli podpořit a doufám, že se uvidíme ještě příště.